Tenhle týden se nám začínají ozývat první poslíčky klasického herního podzimu. A tak to bylo událostmi pořádně nabité. Tady je výběr těch, co vám možná utekly, anebo naopak, o které byste neměli přijít. Začneme hezky na domácí půdě. Petr Kubíček a jeho one-man show v podobě Kuby Games už začátkem letošního roku oznámila hru 1428 Shadows over Silesia. V té, jak už název napovídá, se přenesete do dob husitských válek. Na pozadí skutečných událostí se dočkáte těžkých hádanek ve stylu adventur z 90. let. Nebudou chybět ani náročné souboje, stealth či nelehká rozhodnutí. To všechno zahalené jemnými prvky fantasy ve stylu husitské trilogie od Sapkovského. Hra se momentálně připomíná s trailerem, který má zároveň i český dubbing, o něž se postarala skupina Phoenix Dubbing. Na práci jednoho člověka, klobouček dolů. Diablo 4 se nám připomíná dalším čtvrtletním updatem, tentokrát se zaměřením na strom vlastností, který se dříve dočkal pořádné kritiky. Tvůrce se rozhodli systém předělat a výsledek, nový strom vlastností je zásadně větší. Po prvním dohrání hry byste měli mít možnost vybrat si pouze ze 30 až 40% nabízených skillů. To by mělo vést k většímu rozdílu mezi jednotlivými herními styly a spolu s tím i k mnohem vyššímu dopadu na to, za co svoje bodíky utrácíte. Změnou si prošel také systém enchantmentu pro kouzelníky, který nyní umožňuje přetvářet aktivní skilly v pasivní schopnosti. Do budoucna se tým chce také zaměřit na legendární zbraně, aby tak vaše postava nespoléhala pouze na ně. Microsoft Simulator svojí technologií skutečně dokáže vyrazit dech. Nakonec ve hře najdete v podstatě celý svět, a to včetně realisticky zobrazeného typu terénu. Může za to umělá inteligence, která z mapy dokáže vytvořit 3D objekty. Ne vždycky jsou ale data 100% přesná a vznikají tak nejrůznější zábavné glitche. Nedávno jsme se dočkali absurdně vysokého mrakodrapu. Tenhle týden hráči zase objevili 800 metrů hlubokou propast, na jejímž dně je brazilské letiště Lagoa Nova. Nemůžu si pomoct, ale tahle brazilská macocha má celkem styl. Až si skoro člověk říká, že je škoda, jestli to Microsoft brzo opraví. Příroda to je chrám. Ani tenhle týden se neobešel bez Cyberpunku. Tentokrát hned ve dvou událostech. Za prvé vyšlo najevo, že sliby chyby. I když se CD Projekt zapřísahal, že přesčasy od svých zaměstnanců povinně vyžadovat nebude, na povrch unikly vnitrofiremní e-maily, které mluví o opaku. Ale nevadí. CD Projekt se vyjádřil, že většina lidí přesčasy stejně dělá s láskou a navíc jsou za to vývojáři plně ohodnoceni. Tak co si kdo stěžuje? No a abychom na to rychle zapomněli, dočkali jsme se hned nové reklamy, která neukazuje nic nového ze hry, za to nám ale nadělila dobrou půl minutu samotného Keanu Reevese, který nám říká, abychom si užívali dne a pak ho spálili na popel. Zkrátka existuje něco, co může Keanu říct, aby to neznělo cool. Netflix zjistil, že animované filmy jsou docela dobrý způsob, jak dostat na svoji platformu už zaběhnuté série. Máme tu například vcelku úspěšnou Castlevanii, nedávno vydané a bohužel dost strašné Dragon's Dogma a teď se chystá i Resident Evil. Ten má podtitul Infinite Darkness a v titulních rolích tady budou známé postavy Leona Kennedyho a Claire Redfield. A když jsme u Netflixu, ten nedávno koupil práva na adaptaci knižního Barbara Conana. V současné době se plánuje hraný seriál. Co přijde potom, to se ještě uvidí. V pátek také oficiálně vyšla hra Star Wars Squadrons. Na české recenze bohužel budeme muset chvilku počkat. V zahraničí se ale zdá, že si hra vede víc než dobře. Game Informer dal hře 8,3 z 10 a pochvaluje si jak singleplayerovou část, tak i multiplayer, který je podle nich vždycky zábavný. IGN zatím hodnotilo hru jenom pro jednoho hráče, vzhledem k tomu, že multiplayeru se chtěli věnovat víc až po oficiálním vydání. Každopádně singleplayer se podle nich povedl, především pak ve VR. Hra se tak odnesla známku 8 z 10. VR a především pak audio si pochvaloval Polygon a podobně na tom byla hra například i u VG247, kde autoři dokonce prohlásili odvážné tvrzení, že i přesto, že jde o malý titul, jde o nejlepší Star Wars hru. To by bylo pro tenhle týden všechno. Nezapomeňte jako vždycky mrknout na náš web, najdete tam například recenzi na skvělou hru Hades, anebo tady k nám na YouTube kanál, kde máme například srovnání staré a nové Mafie. A víte jak, lajky a odběry taky potěší. Díky a hezký zbytek víkendu. Čau!